Je 18 hodin 27 minut a vy posloucháte Pusu od Muzy na M-rádiu. A já už tady mám svého dnešního hosta, Vaška Matějovského. Ahoj, Vašku. Ahoj, Markéto. Ahoj. Vašek je mladý, talentovaný herec, krásný, holky. Takže můžete se na něj podívat i kluci. Klidně na našem webu, na naší webové kameře, kterou najdete odkaz na ní na stránkách www.mradio.cz v pravém horním rohu. Tam je mrkni do studia a tam nás uvidíte, my vám zamáváme a třeba vám pošleme i pusu, když jsme v puse od Muzy. Vašku, jak ses měl na chatě? Na chatě jsem se měl skvěle. Můj bratr měl narozeniny, takže jsme slavili narozeniny, takže jsem se měl skvěle. Ano. Máš bratra? Mám bratra i sestru, starší oba dva. Ne, já přemýšlím, že bych se chtěla zadat. Víš, kolik je bratrovi? Jo, bratrovi teď bylo 27 a je svobodný, takže jestli... Aha, výborný. Vaškovi je zatím 18, takže Vaška nechám na pokoji, ještě to slibuju, ale o bratrovi si teď popovídáme. A vám pustím plavce a zvedněte kotvy.